Kulturní akcí 16. kalendářního týdne roku 2017 byl absolventský koncert Terezy Karolíny Mílové. Bývalá žečka základní umělecké školy Anne-Marie Buxton a úpická rodačka nám přijela zahrát na klavír a moderní liru. Vždycky se sem ráda vracím jednak s výstavama a teďka i s koncertem, když jsem si mohla tady natrénovat hru před publikem na svůj maturitní koncert, který mě čeká příští týden. Tereza Mílová v současné době ukončuje studium na Pražské konzervatoři, právě obor klavír a lira. V hudbě jsem se začala věnovat až v pozdějším věku, až ve svých 25 letech, ale bylo to víceméně pro mě takový návrat k mým začátkům na Zušce, kdy jsem se rozmýšlela, jestli půjdu na hudbu či na výtvarno. Tak jsem šla na výtvarno a s hudbou si to teďka doplňuju. A je to spíš zájmová nějaká činnost, ne úplně profesní nebo profesionální. Umění jako takovému mě přivedla asi moje maminka, která mě chtěla dát na základní uměleckou školu na hru na nějaký nástroj, a kvůli mě se koupilo domů piano. Takže to byl ten první krůček k umění. Já jsem na základní uměleckou školu a kolik mi bylo? Asi 8, takže v hudbě se věnuju tak s přestávkami už asi 22 let. Nyní také uplatňuje své vzdělání v umění a arteterapii na škole pro děti se speciálními potřebami. Tamto umění právě na té škole, kde učím, na Valdorské škole, hrají významnou roli, že ty děti se učí prostřednictvím různých uměleckých aktivit a že ty děti, které potřebují větší pomoc, tak jim to umění dá možnost zažít ty věci mnohem do hloubky a oni potřebují větší vysvětlení a oni to prostě rozumem nepoberou, takže to jde jinými cestami. Jestli jste na koncert této sympatické umělkyně chtěli jít, ale nestihli jej, tady od nás máte malou ukázku. Vedle sledování stránek Městského kulturního střediska vám doporučuji pro svůj týdenní kulturní zážitek sledovat i stránky základní umělecké školy www.zuzupice.cz. Pro televizi ES Kristýna Dolhá.